Vítejte u 23. dílu našeho malého epického koutku. Tento týden nám Epic Games Store přináší zdarma hru Overcooked jakožto šílenou gaučovou koobříčku až pro čtyři hráče z roku 2016. Ať už o samotě nebo s přáteli, vaším cílem bude zachránit cibulové království před pradávným zlem a velkým špagetovým monstrem a to nejinak než tím, že ho pořádně nakrmíte. Tedy pokud znáte Stardu a Lily, příběh je jako stvořený z jejich společné noční můry. Hned na začátku však neuspějete, neboť jste nebyli na tento útok připraveni. A tak vás král Cibulák pošle zpět do minulosti, abyste ovládli kuchařské umění tak, jak je to jen možné. Snadný úkol, říkáte si? Na to bych úplně nespoléhal, neboť být kuchařem v Cibulovém království není nic jednoduchého. V jídelnách po celém království vás čekají hladoví hosté, kteří nemají rádi čekání, asi tak, jak je tomu u nás. Ovšem kuchaři tam zjevně nemají naše odbory a tak vaří v naprosto šílených podmínkách. Jednou budete vařit v kuchyni, kterou neustálé zemětřesení rozděluje na dvě a jindy zase přeskakovat v pojízdných kuchyních z jednoho nákladáku do druhého a u toho máte neustále na paměti, že pokud selžete, celé vaše království padne. Tedy má hláška z comebacku docela přesný význam každém kole máte několik minut na uspokojení co nejvíce zákazníků, přičemž se po každém mění jak již zmíněný level design, tak požadavky na jídlo a tedy se musíte snažit své kuchaře ovládat tak, abyste co nejvíce šetřili časem. Připravovali správné suroviny, dávali si pozor, aby nepřipálili jídlo a do toho ještě umývat nádoby či připravovat pokrmy ve správném pořadí. Protože jednou po vás zákazník bude chtít jenom maso v ouzce, jindy k tomu musíte přidat i hlávkové zelí nebo rajčata a pokud nestihnete dokončit objednávku včas, zákazník nebude vůbec značný a výmluva typu Zemětřesení rozpůlila moji kuchyni vedví vám nijak nepomůže. Ovládat své kuchaře budete velmi jednoduše, kdy jedno tlačítko stačí na zvednutí a položení věcí, další na zpracování surovin a následně jedno na prohození kuchařů, když hrajete solo. Samozřejmě nějaký ten pohyb podle vašeho nastavení, ale přesto jak málo tlačítek se používá, musím říct, že po hodině hraní už se mi docela pletly prsty, protože snažit se splnit dané úkoly co nejlépe znamená, že je ruka neustále v pohybu. Každý level můžete splnit na 0 až 3 hvězdičky a k postupu dále potřebujete alespoň jednu. Postupem budou výzvy samozřejmě těžší, ale kromě zvedané obtížnosti vás jako odměny čekají noví kuchaři a také soupeřivé arény, kde se můžete s přáteli utkat a jednou pro vždy rozhodnout, kdo z vás je ten lepší kuchař. Co se zábavy týče, slyšel jsem, že čím víc lidí, tím větší sranda. Hra je pro multiplayer doslova dělaná a pro většinu lidí je hra ve dvou minimální požadavek pro její zapnutí. Solo Overcooked opravdu nevyniká a o to víc je trochu nepochopitelné, že hra nepodporuje online multiplayer. V dnešní době sice existují programy, které by vám k tomu měly dopomoc, jako je třeba Parsec, jehož link vám hodím do popisku videa, ale zkoušeli jsme to rozjet s Lily asi dvě hodiny a nepodařilo se nám. Nicméně podle všeho by to mělo být docela jednoduché, tedy snad budete mít větší štěstí než my. Pokud tedy chcete strávit vtipný večer s rodinou či přáteli, můžu jen vřele doporučit si Overcooked vyzvednout zdarma do 11.6. na Epiku. A vzhledem k tomu, jak krátkou recenzi jsme tu měli, mi dovolte využít trošku času na poděkování všem divákům, kteří se na videa rozhodnou kliknout. Nebo je za nimi hromada práce a tak opravdu potěší, když na zhlédnutích a reakcích vidím, že se vám změna stylu zalíbila. A jmenovitě pak děkuji Sirosovi a Morsovi za jejich názory, Šaksovi a Davence za neustálou propagaci a sdílení a nejvíce pak Lily za společné hraní, úžasné grafické zpracování kanálu a nějakou tu korekturu. A samozřejmě Red Lightningovi. Rede, vím, že se na videa většinou dokonce nedíváš, ale pokud ti toto náhodou neunikne, máš mé neskonalé díky za veškerou podporu a propagaci na tvých streamech. A pokud se na mě dívá někdo, kdo Reda nezná a Twitch sleduje, link na něj vám hážu do popisku videa a za to, že jsem vám našel nového oblíbeného streamera, mi můžete poděkovat později. A na závěr děkuji všem, kteří se dívají až do konce, neboť průměrná doba sledování těchto recenzí je dvě minuty, takže vy jste ti, kteří náš skromný kanál táhnou kupředu a velmi si toho vážím. To je tedy ode mě pro dnešek vše. Mějte se krásně a snad se velmi brzy shledáme zase u dalšího videa.